Tak na zdraví a dobrý večer, vážení přátelé. Pokračujeme v krasojízdě. Nahrává se to, Heriot, jo. Dnešní píseň je od skupiny Olympic, protože jejich texty mám spolehlivě v paměti. Nepotřebuju se nic učit. Heriot, jak si mám vstoupnout? Nepotřebuju se nic učit. Rovnou jedu. Nepotřebuju papír, nemám výpadky paměti. Jejich texty znám už 45 let. Takže já myslím, že by to mohlo být. Dnešní písnička je z jejich alba Prázdniny na zemi. Písnička s názvem Voda. Celá ta deska je vlastně o ekologii, o chování člověka k přírodě, o tom, jak si člověk pod sebou úspěšně podřezává větev a ještě u toho radostně hýká, jak mu to jde. Takže vám přeju příjemný poslech a nevšední kulturní zážitek. Mám vás rád. Dnes jsem seděl u pramene vody jako démon, bral jsem do dlaní a pil. To promínek pod kamenem, jako malý zázrak si cestu asi prorazil. Chtěl bych jen zprávu dát, co všechno se tu může stát. Že jsem seděl u pramene vody jako démon, bral jsem do dlaní a pil. Náhle jen tak zadání přišla jedna dívka, krásná, až jsem tajil dech. A docela bez váhání sedal si do stínu, tam co do mě měkčíme. Všem zprávu dát, co všechno se tu může stát. To, že jen tak z hledání přišla jedna dívka, krásná, až jsem tajil dech. Všechno dosvědčí mi modré nebe nad hlavou. Všechno dosvědčí mi modré nebe nad hlavou. Všechno dosvědčí mi modré nebe nad hlavou. Jsme svou poletřivu, kde se voda ztrácí pod nálsem hrozných pěn.
jako pod lavinou sněhu zmizela ta dívka, já zůstal jako omráčen. Chtěl bych jim zprávu dát, co všechno se tu může stát. Šel jsem svou podložou, kde se voda ztrácí, poznal jsem rozdých pěn. Všechno dosvědčíme, modré nebe nad hlavou, nad hlavou. A kdo nevěří mi, co se všechno může stát. Ten, kdo nevěří mi, ať nemůže klidně spát.